Vítám všechny Transformers fany u další recenze a máme tady figurku z The Last Knight a je to nikdo jiný než samotný Megatron, jeho leader verze, která se jen tak v České republice zatím nedá sehnat. Nevím, jestli tomu někdy bude naopak, jestli třeba tady nahoru nevydají k Vánocům. Dobrá otázka, ale leaderové se zatím tady moc neukazují. Z Transformerů asi na nás šetří, nebo si myslí, že prostě by se to tady moc neprodávalo, což je asi pravda. Nicméně, koukněme se na toho krasavce, jelikož Megatron vyšel z posledního filmu jak v Leader verzi, tak ve Voyager verzi. Pardon. Tak samozřejmě i v dalších různých variantách, jako je třeba tady ten rychloměnící se Vyšišvor, Turbocharger Megatron. A jak můžete vidět, tak ve všech variantách se snaží zachovat Oden jeho moc stíhačky a poměrně úspěšně. Samozřejmě tenhle ten má víc detailů. Tenhle ten na to, že je malinký, má však taky hodně detailů, když se na to kouknete. Chybí například cybertronské nápisy na křídlech, který má teda lídr, ale má tady malý deceptikonský symbol, tady nějakou zlatý kokpit. A je fascinující, že turbocharger se vlastně mění pouze jedním pohybem, dalo by se říct, aspoň tak jsou prezentováni. A to je tak, že tady za to chytíte, takhle to celý přetočíte a máte Megatrona. Akorát ještě detail, tyhle ty křídla mu takhle vohnete dozadu. Takže je to trošku lhavá reklama, protože jedním pohybem to nestransformujete, musíte mu upravit křídla a tady chodidla dát takto dolů. Nicméně, když se to takto ztransformujete, tak výsledek není vůbec špatný. Na to, jak je to malá figurka a jak je celkem zjednodušená transformace, tak opravdu detaily jsou luxusní. Ten head sculpt, dámy a pánové, za to by se nemusela stydět ani deluxe figurka. A co se týče barvení a detailů na hrudníku a na rukou, tak je to taky poměrně luxusní. Samozřejmě, že díky jednoduché transformaci máte nějaké součástky, ale není to tak hrozné. Když se na něj takhle kouknete a odmyslíte si tyhle ty kraviny, které tam prostě budou, protože ta transformace je strašně jednoduchá a ta figurka je celá na tom postavená, tak to máte poměrně podařenou podobu Megatrona. Samozřejmě ta transformace u tohohle kousku bude daleko obtížnější, ale pak ho můžeme porovnat samozřejmě s tímhle s tím v modu robota. Jinak tuto figurku, pokud jste neviděli unboxing, tak jsem vyhrál v jedné Facebook soutěži na Transformers Facebooku oficiálním, za což jim děkuju teda. A mě to nebyla tak výhra jako spíš cena útěchy, protože se vyhrávaly deluxe figurky, ale jsem spokojený, protože jak se říká, darovanému koni na zuby nekoukej. A teď už se podíváme tady na lídra. Takže jak vidíte, tak k lídrovi dokonce dali tyhle ty exkluzivní vlastně ohnivé čmouhy, které mu můžete dát do trysek, jakože vlastně letí. Je to celkem pěkný efekt, můžete mu je dát buď to takhle, a nebo je otočit a udělat z nich takto, že vlastně nahoře vidíte vlastně takhle líp, jak je ten výbuch udělaný. A pak ze strany je to asi takový placatý. Těžko říct, mně se třeba líbí víc takhle, protože většinou na tu stíhačku koukám ze zhora. Jinak zde, jak vidíte, můžete zacvaknout Megatronovi jeho meč. To zacvaknutí se dělá vlastně tímhletím ťuplíkem na meči a přijde sem do téhle děury. Avšak upřímně moc to nedrží, jo? Jak vidíte, když ho tam zacvaknu, tak je to poměrně uvolněné. A jo, když se koukne ten meč, tak je poměrně propracovaný. Zde je taková stříbrná neokovová část a dole rukojetě spíš dozelená, taková nezelenalá.
Ale upřímně bez toho meče se mi to líbí daleko víc, ta stíhačka. A hlavně nikde to v tom filmu ani vidět nebylo, že by tam měl nějaký meč, takže proč ho tam dávat, že jo? Takže to je spíš jenom, pokud byste nevěděli kam s ním, takže se dá sem zacvaknout. Jako rád bych spíš zavítal tu možnost, nebo uvítal tu možnost, kdyby ten meč šel zacvaknout tady někde dovnitř, někam ho schovat, nějak takhle někam, já nevím, jo, aby nebyl tak nápadný. Co třeba sem? No, sem do té děvory u křídla jde taky píchnout, ale pak tady máte takovou divnou věc, jo. No, dáme meč zatím pryč. Samozřejmě Megatron. No, ještě se koukneme na pár detailů, protože vidíte, že tady jsou takové jakoby chromové poškrábance, takové jakoby opotřebení, což je opravdu hezky udělané. Zde je nějaká taková žluto-zlatá, zde též nějaké cybertronské znaky. Jak vidíte, tak krom pěkného barvení má stíhačka hromadu detailů a samozřejmě další nápisy cybertronsky na křílech, které tam jsou natištěné, ale jak vidíte, opravdu vyryté. Wow. A zde samozřejmě vidíte trysky. Další dvě trysky má tady. A nebo jsou to vlastně jakoby ty samé. Ale někdo říká, že jsou to jakoby druhé trysky, které umožňují jakoby stíhačce ve vzduchu souvat zpátky. Netuším, ve stíhačkách a letadlech se moc nevyznám. Takže bych kecal, kdybych řekl, že to tak je. Každopádně Megatron má další gimmick tady ve stíhačce a to je otevírací kokpit, jak vidíte. A když ho otevřete, tak i vevnitř je kokpit propracovaný. Osobně si myslím, že tahle ta leader figurka má dosti šancí se dostat časem do vlastně verze Masterpiece, jelikož tam už se dostal například leader Starscream, kterého vyjmenovali vlastně na Masterpiece verzi. Což si určitě slouží, protože Leader Starscream je opravdu luxusní postavička. Ale zpátky k Megatronovi. Samozřejmě tyto části můžete vyndat, nemusíte tam vůbec mít ty plameny. Jo, takže takhle vypadá stíhačka bez plamenů. Taky pěkná. Jediný mínus u té stíhačky, co se mi nelíbí, je tahle ta část, tyhle ty části, tyhle ty gumové, což jsou vlastně Megatronovi samcoury u rozkroku, když je v modu rytíře, vlastně takový ty chrániče. Bohužel nejdou nikam dát. Nevím, proč třeba neudělali, že se takhle jakoby vohnou na druhou stranu, aby nebyly vidět. Že stíhačka bez toho by vypadala podle mě ještě líp. Takhle to tady prostě takhle divně kouká. Koukal jsem se na různé manuály na transformaci, nikdo se o tom nezmiňoval, nikdo neříkal, že by to šlo někam schovat, takže to asi bohužel schovat nejde. Na to, že je to leader, je to celkem škoda, je to detail, jinak celkem fakt dobrá figurka. Ještě tu má jeden gimmick, a to je, když vidíte tady ten čudlík, když ho zmáčknete, tak vlastně se tady z předního čumáku udělá dělo, ze kterého Megatron může střílet. Samozřejmě opět můžete mu tam dát tohle a můžete to dělo pořádně vysunout takto. Jo? Tohle to je taková nápověda pro ty, kteří si nedovedou představit, jak bude vypadat Megatron v modu robota, tak vlastně z tohle čumáku potom bude mít na ruce udělané to své klasické dělo. Tahle ta část čumáku, kterou jsem teď zacvaknul, jo, tahle ta, tak ta je gumová, abyste ji nezlomili, aby něco vydržela. A zacvaknout to do zpětného módu můžete pouze tak, vlastně, když tuhle tu celou část pořádně zacvaknete zpátky dovnitř a pak ji dáte vlastně tuhletu vlastně do tohletoho módu. Tady má takový dva samcourky, které se zacvaknou zde, jo. Tak a ještě tady nahoře se to zpevní tímhletím malým čudlíčkem. Tahle ta část, celková tahle ta část je hodně citlivá, protože stačí pouze to nějak klepnout nebo omyl zvašou ten čudlík a celé se nám to rozevře. Takže při transformaci s tím pravděpodobně budeme mít dost problémů, nevadí. Když člověk kupuje tuhle figurku, nebo když kupuje jakoukoliv filmovou figurku, tak už jsem připravený po Revenge of the Fallen na komplexnější transformaci. A
upřímně ty transformace poslední dobou byly celkem zjednodušené na úkor vzhledu těch figurek. Tady se toho nebáli, transformace je obtížnější, tím pádem bude to i obtížnější tady ukázat, možná s tím budu trochu zápasit, ale vyplatí se to, jelikož ta figurka jak v modu stíhačky, tak v modu robota je luxusní, dámy a pánové. A jestli se ptáte, jestli lepší Voyager nebo Leader, tak každá ta figurka má určitě své plusy i mínusy, které si probereme na konci recenze. Takže podíváme se, jak vypadá v tom modu robota. Když už jsme si odendali vlastně tyhle ty pšouky a sekeru nebo sekeromeč, mimochodem ten design toho meče mám hodně rád, líbí se mi, jak je to na půl sekera, možná se tomu ty zbraně přímo nějak říká. Nicméně další věc, kterou uděláme, je to, že vlastně tady podvozek složíme takto sem. Vlastně díky tomu ta stíhačka poměrně dobře stála, teďko vám bude připadat na čumák. Takže na co se vrhneme nejdřív? To je dobrá otázka. Osobně bych asi zkusil rozebrat ruce, které jsou tady zacvaklé. A nebo ne, kašlem na ruce, zkusíme tady ten předek křídla, s kterým je trošku potíž. Takže křídla, ukážu nejdřív, jak se uvolňujou, protože jsou zacvaknutý na několika místech najednou. A první místo, kde je to křídlo zacvaknuté, vlastně z toho budou nohy Megatrona, tak je tady. Tady je jeden čudlík. Tady ten, vidíte ho, který se zacvakává tady do té děury. Ten uvolníte. Druhá věc je, kde to zacvakle, je vlastně tady ten čurlík sem. A tím pádem to uvolníte tady. Na obou dvou stranách. A samozřejmě pak je to ještě tady zajištěné ve prostředku těma dvouma čurlíkama. Tady jeden druhej, který se zacvakávají sem. To dáte takto. A teď už na ty křídla. Křídla jsou pohyblivá. Takže tady je rozpojíte. Tady tu malou část dáte takto. Ale nejprve, než ji tam dáte, tak musíte ohnout tuhle část. Ta je tady na jednom kloubu. Bacha, ten kloub se dosti často tady uvolňuje a vypadává. Takže vlastně tuhle tu trysku takto ohnete. Tu ji zacvaknete. Pak tam dáte tuhle tu věc. Ale zároveň tohle co křídlo celé. Já říkám, ty křídla jsou komplexní. Jo. Sám jsem vždycky zmatený, jak je má transformovat. Takže nejprve tady ještě jeden kloub, jak vidíte, tak tento kloub takto uvolníte, jo. Protože my to křídlo musíme dostat do té pozice, aby šli pak na konci obě dvě spojit tyhle ty velký, jo. K tomu se dostaneme. Takže ho umístíte, předpokládám, do této pozice, takhle to správně. Pak tam dáte tohleto, tohleto. Jak vidíte, tak to se zasvakne semhle, myslím, takhle, takto. A to křídlo vlastně dáte pak takhle. A pak to takhle ohnete. Jo, a tak ještě trošku tady ten kloub posunete, aby to bylo prostě co nejvíc nahoře. Tak to předpokládám, je to na dobré cestě. Každopádně to křídlo celé potom, jo, ještě protočíte takhle. Jo, do této pozice. Protože pak v této pozici tam vlastně bude to druhé křídlo a tady se spojí. Takže to samé, co jsme dělali zde, uděláme i tady. Takže nejprve to tady rozpojíme, pak to křídlo tady uvolníme, tuhle tu část ohneme, pak na ní plácneme tuhle a křídlo zacvakneme a posuneme ho takhle. No, ano, tohle se vám taky může stát, jak ho posouváte, tak vám může vypadnout z pantu. Jak říkám,
celkově ten Megatron je obtížný na transformaci a některé části si mají tendenci uvolňovat. Samozřejmě autoři jsou na to připravení, takže se nemusíte bát, ta figurka, tím jak něco upadlo, je na to stavěná, takže když se vám uvolní nějaká část, tak ji tam můžete opět nacvaknout. Když jsem se připravil na tuhle recenzi, tak jsem čekal, že to bude peklo a opravdu to peklo je. Takže jo, tady jsme byli u toho přetáčení toho křídla. Lepší je pravděpodobně, když obě ty verze toho křídla přetočíte vlastně v tomhle tom ohlém stylu, jo. Že tak to jedna. Tak. A tady to druhý. Taky tak. A pak je tady takhle zacvaknete a spojíte. Jo, vlastně tohle s tobou Megatronovi záda potom. Tato část zadu mi stále upadává z nějakého důvodu, jak vidíte, tahle ta se už rozdělala, jsem říkal, že tohle to bude mít tendenci vyskakovat. A tím pádem se dostáváme tady k nohoum. Tady je ta část, která furt padá. Ale to je nepříjemné. Dostáváme se tady k nohoum, které jsou na zajímavém kloubu tady. Obě dvě jsou tady zacvaknuté tímto stylem a vlastně zahákované tady tou tryskou sem do tohohle, jo. Jak víte, snaží se ukazovat ty detaily, co je kde zacvaknuté, abyste pak zbytečně poškodili figurku, až to budete odhákávat nebo při transformaci, abyste věděli, kam to zacvaknout. Tyhle ty věci jsou celkem důležité, protože díky tomuhle systému vám pak drží krásně figurka pohromadě v módu stíhačky. Takže tady to odsvaknete a tady vidíte zajímavý kloub, na který jen tak nepřijdete, protože vlastně je schovaný, když teď takhle ohnu tu nohu do této pozice, tak ho zacvaknete a nevidíte. A vlastně tady se vám vytvoří kloub, kterým budete otáčet pak tu nohu do stran, jo. A ten fakt, ten kloub je skrytej a jen tak na první pohled je nejviditelné, jo, musíte vlastně pak v té transformaci, když to děláte do stíhačky, opravdu za to chytit tady, takhle. A tak toto uvolnit, jo, nesmíte se toho bát. Jo, takže takhle zacvaknout, otočit. Tady ta část, která furt upadávala, tak ta se přetočí dovnitř. Až ji přetočíte, tak tam dáte ještě tu trysku. Tak. Ta tryska se taky dost často uvolňuje, jo. Dáte tam tu trysku, pak to zacvaknete. A občas, takhle by to mělo být to chodidlo, už se narovnalo samo, prostě ho takhle narovnáte. Jo, takže to je jedna noha, to samý tím pádem i na druhé straně, tady to odcvaknete, zacvaknete tady ten kloub, ohnete, trysku schováte dovnitř, tak, teď to zacvaknete, opět vypadla. A to jsem se snažil, aby to neupadlo. A tuhle tu část, tak to zacvaknete sem. V módu robota to pak vůbec jako nejsou problémy s tím, že by to nějak padalo nebo vypadávalo. Už je v pohodě, jo. Takže to máte nohy, teda ty camcoury samozřejmě dáte dolů. Jo. Teď pak bude tělo. Každopádně teď se vrhneme už na ruce. Máme tady krásný základ, máme tady nohy, máme složený záda, ty křídla, s těma jsem se modloval strašně dlouho, za to se omlouvám. Takže teď aspoň víte, jak podrobný postup, jak se transformujou. Takže teď se podíváme tady na to, protože celý ty dvě ruce a ten čumák jsou spojený tady v tom, jo. A na té jedné ruce je vlastně to dělo. A tady upřímně musíte fakt dávat bacha, musíte zjistit, na který ruce je to dělo. A je to tam fakt zajímavě nacvaknutý, jo. Jak vidíte, tak to dělo je tady na tý. A oni jsou k sobě tak šikovně zacvaklé a vždycky bojím toho mechanismu, abych on neutrh nějak.
Jo, jedna už je uvolněná. Tady to se otevírá. Jo, tady. Takže tady máte ten mechanismus, že vlastně tady ten čudl je zasvaknutý zde a musíte to uvolnit, jo. Takto. Pak už je to celkem jednoduché, protože vlastně tohle se tam zacvaklé, tady to překrývá. Je to poměrně pevné, což je dobré. Tadyhle vytáhnete dlaň. Tak, tohle to zacvaknete zpátky. Tady tu část uvolníte. To je vlastně hrudník. Vysunete z něj hlavu. Tady je zacvaklá hlava, jak vidíte. A vlastně tady ten čudlík u té hlavy, tady ta díra, se zacvakává sem, jo. Tím to krásně upevníte celé. Že vám to pak drží v modu té stíhačky. Tak pak takhle uvolníte celý hlavu. Přetočíte sem, tak, a pak to zacvaknete zpátky, ale nejprve musíte udělat ty ruce, protože vám teďko tady překáží, jak vidíte, jsou tady ramena, které se takto uvolní ven, jedno, druhý, tady tu ruku už máme poměrně ztransformovanou, takže tu akorát takto protočíme, tak, a je v cajku. A tu druhou, jak vidíte tady, to ještě bude trošku problematické, protože z toho musíme udělat dělo. A nesmíte se dotknout toho čudlíku, nebo se vám to dělo udělá hnedka samo, ale já potřebuju to dělo tady uvolnit. Jo, tady bylo zacvaklý. Jak vidíte, tak tady je taková slušná konstrukce, na který to celý drží. A potřebuju ho dostat vlastně takto do tohohle módu. Tady potřebuju dostat ven dlaň, že ano, tak, a to dělo potřebuju, aby bylo, jo, takhle, jo, takhle, tady se zacvakne, tak, a celý, vlastně když to odsvaknete, tak to pak celý takhle naládujete do té ruky, jo. Tak. Jo. Je tady čudl, kterým to máte celý zajištěný. Jestli jste si nevšimli, a to je tenhle ten. Dokud ten odsvakne, tak to tam není. Jo. Výborně. Druhá ruka hotová. A teď už stačí vlastně celý tenhle ten hrudník dát nahoru a zacvaknout. Tak. A Leader Megatron je v celé své kráse. Co se týče tady těch zad, jak jsme skládali předtím, tak ty se posunou celé nahoru. Ne tak, aby vám vypadlo křídlo. Páni, při té transformaci se mi dějou teďko před kamerou věci, které se mi předtím vůbec nestávaly. To křídlo se mi nikdy v životě, když jsem to měl ztransformovaný, neuvolnilo, ani to druhý ne. Takže. Nevím, jestli to... Jo, je to tam nasvaknout, dobře. Tak. Tyhle ty celý záda jsou totiž, jak vidíte, na posuvné mechanismu, který musíte posunout takto nahoru a zacvaknout. Tak. Aniž by vám vypadly správně tyhle křídla. Tak. No. Ne, nedržej, budou vypadávat. Tak, výborně. Hotovo.
Už bych to neřešil. Myslím, že už je tady... Oboje to je v pohodě. Podle mě. Tak. Takže to je, dámy a pánové, Leader Megatron. A řekl bych celé své kráse, koukám, že teď už se mu transformovalo dělo, výborně. A co dodat k té figurce? No určitě, že je luxusní, ale koukneme se na ty detaily, na pohyblivost a co se s ní dá všechno dělat. A pak bych se vyjádřil k věcem typu Leader versus Voyager. Ještě menší detail, který jsem objevil, než se mrkneme na Leader Megatrona v robomódu, jsou ty záda. Protože ještě tady jedna věc se musí udělat, proto se mi to tady furt tak uvolňovalo. A to je tahle ta část, vlastně tahle ta tryska. Všechna transformace, kterou jsem prováděl, je v pořádku, jo. Tahle ta věc přijde sem, tohle to přijde sem. Avšak tahle ta část, když přichází sem, tak vy musíte víc zacvaknout, a to tím stylem, že vy jak ji dáváte sem, tak musíte na ní přitlačit a pak pod ní vložit vlastně tuhle tu výsuvnou část, která vám ji vlastně zafixuje, takže se vůbec skoro nehejbe. Pak teprve přes ní můžete dát tohle a křídlo dát dolů. Tím pádem to samé uděláte u tohle toho a zamezíte tím zároveň uvolňování těch křídel, což mi furt tady padalo, jo. Takže vlastně, když vy budete dávat sem, tak zároveň jakoby dáte pod to křídlo, pod tenhle ten kloup. Tak. Jo, a teď vlastně tyhle ty křídla už držej daleko líp a celkově ta figurka není tak vykloktaná, je tady stabilnější, jo? Takže to by se měli update. Tohle co podle mě třeba z těch manuálů, které jsou v těch figurkách, moc nevyčtete tyhle ty detaily. Takže díky bohu za tyhle ty recenze filmový. No, filmový, za tyhle ty videa. Samozřejmě meč dostane do ruky a uděláme nějaký detaily. Tak. Jak víte, Leader Megatron je opravdu hodně povedený v robotním módu. Jediný mínus, který se mi nelíbí u této figurky, je tady ten obří kanon, který podle mě ve filmu neměl tak monstrózní. Je to hlavně tím, že je to sestav vlastně udělané z čumáku stíhačky, zatímco ve Voyagerovi ta transformace to dělá a tak je trošku jiná. A Voyager teda, to je první plus, nemá takto velký kanon. Nicméně, co se mi u Voyageru nelíbí, jsou detaily. Za prvý detail vlastně head sculptu, který mi přijde tady daleko povedenější. Zde má taky ten gimmick, to vám ukážu, kde vlastně mu můžete udělat mod bojový, kde se mu vlastně schová tlama a udělá se mu, a spojí se mu ty rohy k hlavě. A hlavně tenhle ten má daleko víc detailů, co se týče těla a daleko oblejší tvary. Zatímco Voyager má vlastně tyhle ty spodní části děsně monstrózní a hranaté, ještě tady některé v toho hrudníku, tak Leader je má krásně oblé a má je velikostně správně tyhle ty věci. Ten Voyager mi právě tím přijde, že má strašně, že takový, vypadám, přijde mi jak Lilliput trošku, jo, že prostě tyhle ty věci jsou zbytečně velké a tím vlastně by mu zmenšujou vizuálně ty nohy a přijde mi takový pak strašně zaprdle. Jak prostě když nandáte někomu zbroj a on je do ní malej, jo, tak mi přijde Voyager Megatron. A hlavně, jak jsou ty věci hranaté, tak mi přijde, že to ztrácí vizuálně ten hezký vzhled toho designu krásného oblího, který tady byl zachovaný. Jo,
To jsou podle mě plusy a minusy Leadera a Voyagera. Voyager je geniální tím totiž, že vlastně velikostně pasuje k Voyager Optimovi, takže s ním můžete nafocovat výborné souboje a tak dále. Dále má samozřejmě jednodušší a ještě se to je transformoval osobně, ale říkají, že ta transformace je jednodušší a zábavnější. Samozřejmě, jak říkám, na úkor vzhledu je ta transformace obtížná. A další plus, co má Voyager, je to, že má menší to dělo. Na druhou stranu, jak říkám, Leader je o dost víc detailní. Takže koukneme se na detaily, když už jsme u nich. Tady, jak vidíte, máte headsculpt jeho hlavu a musím říct, že headsculpt se vizuálně a detailně opravdu povedl. Je hodně hodně epesní a hrůzostrašný. A upřímně headsculpt tohle Maxe zpětky mi připomíná trošku tu obludu z hororu Jeepers Creepers plus říznutou s Ultronem z Avengers 2. Nicméně, jak uděláte ten druhý mod? Tady vidíte vzadu páčka, kterou když zdvihnete nahoru, tak se mu vlastně schová ksicht a rohy se mu přiblížejí víc k hlavě, musíte jim většinou pomoct, mizu se mu takhle musíte přicvaknout. A tak to vypadá vlastně Megatron v bojovém módu. Tohle je podle mě geniální. Vidíte, teď máte ten čudlík nahoře, pak ho dáte dolů. A musíte opravdu vší silou ho zacvaknout a máte tam opět tuhletu hlavu. Voyager, stejně jako Turbocharger, mají všichni tento ksichtík. Nemají vlastně hlavu v bojovém módu. Takže jediný Megatron, tuším, který má hlavu v bojovém módu, je tenhle ten. A jsou v pořádním provedení. Jak víte, tady má na hrudníku deceptikonský symbol černý. Hrudník je sám o sobě hodně dobře propracovaný. Má tady nějaké opět takové jakoby škrábance, poničení. Do toho má takovou žluto-zlatou. To samé zde. Tady je vidět, že jim pravděpodobně ukápla barva, že to tady být nemělo tohleto. Že to mělo být ten tady potom. Jak barvení celkem povedené. Tyhle ty části jsou gumové, jak vidíte. Sam soury gumový. Tyhle ty už jsou z pevného plastu. Ramena jsou též takto dobře stínované. Též je tady zlatožlutá. Tady je nějaká taková kovová část. Jinak je Megatron takový tmavě zelený, by se dalo říct. Taková divná zelenomodř. Zde máte dlaně, které jsou dělané aby, na to, aby drželi meč, obě dvě. A nohy, jak vidíte, jsou též propracované. Chodidla. Jediný minus je to, že když mu prostě dáte takhle ruku na stranu, aby třeba mohl ohnout. Jo, takto. Tak prostě tady vidíte díru v té ruce. Je to samozřejmě potom, že má tady tu dlaň a pravděpodobně se s tím nedá nic dělat. Ale nevím, samozřejmě tak ta transformace už takhle komplexní, nechci do toho kecat. Samozřejmě třeba by šlo tady dát zavírací pouzdro, otevírací, když tam schováte dlaň, že se tam zacvakne a pak když ji vytáhnete, že se to přesto opět přetáhne. Občas to mají masterpiece figurky. Nevím, třeba by to nešlo udělat, třeba by to v něčem vadilo, co se týče transformace, ale bylo by to lepší, samozřejmě, kdyby to bylo nějak zakrytý. Nicméně, dáme to stranou, k pohyblivosti. Hlava je pohyblivá ze strany na stranu, nedá se s ní otáčet o 360 stupňů. Tyhle si rohy, co má, tak jsou takové gumové. Potom pohyblivost pase samozřejmě žádná není. Ramena jsou pohyblivá o 360 stupňů. Pak tady máte tento kloub, který umožňuje s rukou pohybovat až takto do stran. Zde je další otoční kloub, který umožňuje rukou pohybovat o 360 stupňů.
Pak tady máte tento kloub, který umožňuje ruku otáčet v lokti a samozřejmě zápěstí, které je též otočné o 360 stupňů a částečně takto pohyblivé. Takže ruka je pohyblivá opravdu luxusně, v pase žádná pohyblivost není. Co se týče druhé ruky, tak je tam pohyblivost dosti podobná. Akorát má tady to dělo, jinak, jak říkám, pohyblivost stejná, jo. Co se týče nohou, tak tam je pohyblivost celkem fajn. Tady ty samcovry jsou pohyblivé nahoru a dolů, ty po stranách taky, takže umožňují vlastně tím pádem pohybovat nohou až takto. Zpátky též, částečně a samozřejmě do stran též. Potom je tady tento kloub, který umožňuje nohu otáčet o 360 stupňů. V koleni je též kloub. Co se týče chodidla, tak tam se mi líbí to, že chodidlo je částečně pohyblivé takto do stran, takže Megatron může opravdu se hodně rozkračovat a nebo dělat bojové pózy, což je výborný. A tím asi u pohyblivosti končíme. A podle mě není vůbec malá, není vůbec špatná, stabilita figurky je taky výborná. A co s těmhle těma věcema? Samozřejmě jedna dedát opět dodělá, jakože střílí. Proč ne? Jak říkám, můžete ho výborně napózovat. Takže opravdu s Maxem si vyhrajete. Když už jsme u těch detailů a teď u toho finálního shrnutí té figurky, tak ještě bych měl pár poznámek k němu. Za prvý samozřejmě, když tam dáte do toho děla ten oheň, tak má tendenci se ruka převažovat, jo. Protože tady není žádný v rameni, ta v lokti aplikovaný ball joint. Tudíž se bojím, že když to často se bude dělat, že se zde hodně uvolní to zápěstí a už to nebude v této pozici držet, protože se to pokaží takhle převáží dolů. Ale to je pouze takový můj odhad do budoucnosti, čím by figurka mohla trpět. Další poznámka je ta, že bych se rád omluvil všem lidem, kteří sledovali moji, vlastně mé dojmy a recenzi na pátý Transformeří film, kde jsem říkal, tuším, že jsem to tam říkal, protože jsem si to myslel doteďka, že Megatron vlastně celý ten film nemá tu vizu, tu černou vizu přes to oko, že ji má až od té doby, když jde na sraz s Lennoxem a ostatními. Mýlil jsem se, protože film už byl uvolněn, nebo se pohybují jeho záběry nějakou dobu na YouTube a na internetu, a tu vizu má, i když je tam na poprvé na scéně vlastně s barikádem na tom parkovišti, tak už tam to má. V tom kině jsem si to špatně všimnul, jak tam byl ten stín a odraz, tak to tam bylo špatně vidět, ale tu vizu má tím pádem Megatron opravdu od samého začátku. Tudíž, bohužel, tahle figurka není nakonec tak korektní s filmem, jak by se zdálo, protože mu tu vizu tady neudělali. A ve filmu ji celou dobu má. Což je velká škoda. A je to další mínus této figurky, že tam tu jizvu nemá. Ale pokud to přehlídnete, tak dostanete kvalitní postavičku detailní. Pokud byste chtěli lídr Megatrona s jizvou, není nic snažšího, než si objednat nebo počkat si na novou verzi, která má vyjít. Nevím přesně od koho. Možná, že Takara to vydá, ale viděl jsem teď první fotky. Buď je to Takara, nebo to nějaká third party figurka, neslyšel jsem si informace. Ta figurka Tomexe je se o něco světlejší a právě disponuje jizvou přes oko. A tyto části jsou víc zlaté, nejsou tak do žluta. Takže tohle, ta verze, co teď vyjde, bude ještě větší masterpiece, než je tohleto. Možná jsem se měl ještě trochu víc počkat. Každopádně, tahle figurka, i bez té jizvy podle mě, je opravdu epesní.
detailní, jak jste mohli vidět. Hrudník se mi strašně líbí, jak je propracovaný. Stejně tak nohy, prostě ze všech stran, když se podíváte, tak to vypadá hodně dobře. Porovnání. Už z toho vomdlel. Jo, ty nemáš žádný dělo, bohužel, no to prostě nejde. Každopádně, co se týče detailů, tak ten má výborný, ale vede samozřejmě tenhle. Jo, jak jsem již mohl říkat, ten má desetý hrdinský symbol. Všude prostě se to povedlo. Nebudeme to projíždět desetkrát. Už se stalo. A na závěr, kde se s vámi rozloučím, tak bych rád tady ukázal ještě předešlé inkarnace Megatrona z předchozích filmů, jeho leader figurky, abyste viděli, jak šel čas. A mohli bychom zde udělat i pár zajímavých odhalení, které jsem zjistil, když jsem ty figurky vedle sebe dával. Takže tady máme prvního lídra. Samozřejmě je to z prvního filmu, je to prémiová verze, která je daleko líp barvená. Už se zde snažili o nějaké to zašpinění, o nějaké stínování, není to tak holý. Stále má tady tyhle ty strašáky svítící. Samozřejmě je to starý lídr, byl na elektroniku, tohle tomu svítilo a vydával takové prapodivné zvuky, tuším, že transformační. A teď už bohužel nefunguje, nebo fungoval by, kdyby měl baterka, já mu je vyndal, aby mi nevytekl, když je vystavený. Takže prakticky funguje tenhle ten mechanismus. Jo, tohle, a když jste to zmáčkli, tak začal samozřejmě blikat, jo. A samozřejmě lídr Megatron měl další gimmick, že vlastně se mu takhle nějak pak spojily ruce a udělalo se mu tady po stranách to dělo. Vlastně první Megatron z prvního filmu neměl to klasické dělo na ruce, ale tvořilo se mu jedno obří, když spojil ty ruce dohromady. Teď, když na to koukám zpětně, mi to přijde jako strašná píčovina. Předtím mi to přišlo jako celkem dobrý nápad, ale taky si člověk řekne, ty jo, štít je to tak jednoduchý, proč mu to dělo prostě nenechali, že jo? Když ho může mít. Trochu oddálíme, aby se sem vešli. Když ho může mít v posledním filmu, tak ho mohl mít od začátku, sakra. A máme tady lídr Megatrona z druhého filmu, který samozřejmě trpěl tím, že byl sestavený z několika rozbitých robotů, protože samozřejmě tady chudák vybouchnul na konci díky Samovi Witwickymu, takže pak se mu trošku design změnil. Jak můžete vidět, tenhle ten design Megatrona mám strašně rád, možná ještě víc než ten z prvního filmu. A je to hlavně tím, jak je nesouměrný. Je na obří ruka, díky tomu, že byl složený z hromady částí, tak druhá je menší. A samozřejmě zde to bylo dělané tak, že se mu z ruky dalo udělat klepeto, nebo jste to klepeto mohli dát dopryč. Jo, ještě jste mohli tady uvolnit takhle vlastně klepeto, že měl ještě tady bodák, jo. Nebo jste tohleto celý mohli dát dopryč, tuším nějak. Takto dá to nahoru a měl z toho vlastně pouze dělo. Jak víte, tak on měl vlastně tu druhou ruku, ta se mu transformovala vlastně do děla. Už nepotřeboval dvě ruce, stačila mu na to jedna, která se transformovala do děla, ale furt to neměl tak dokonalý. Další věc, minus u téhle figurky bylo to, že nebyla tak dobře stínovaná, jak vidíte. Nebyla zase tak detailní. A vzhledem k tomu, že má z pásu udělané ty podpatky takovýhle, tak netrpí, to ne, on tím netrpí, ale díky tomu je ta figurka vlastně o něco vyšší než původní Megatron. A teď sem samozřejmě mezi to dáme našeho posledního Megatrona z pátého filmu, protože ve třetím
filmu vyšel pouze jako deluxe, nedali nám ho jako lídra, což je škoda, protože střetně filmu se mi ten design líbil, jak byl hodně poškozený. A samozřejmě ve čtvrtém filmu Galvatron byl taky pouze jako Voyager. Kecam, ale vlastně ve třetím byl pouze jako Voyager, ne jako Deluxe. Deluxe nebyl Megatron. Byl jenom Voyager, stejně tak jako Galvatron ve čtvrtém. Škoda, jelikož, jak říkám, ve třetím filmu by si určitě zasloužil leader verzi figurky a Galvatron si myslím nepotřeboval lídra víceméně. Ale takhle nám tady prostě chybějí reprezentace, museli bychom sem dát ty Voyagery. A takže ještě k těm faktům. První fakt je ten, všimněte si ho na první pohled, jak Hasbro šetří, jak leader figurky jsou už o něco menší a prostě šetří tím plastem, no, jsou menší. Na druhou stranu, to je plus, jsou detailnější. Co se týče detailů i co se týče barvení, tohle je prostě plast, který je občas někde nabarvený. Tady se snaží o stínování a o daleko víc detailů, když se na ně podíváte. Jo, prostě to jste tady mohli vidět. Zatímco když se podíváte na dvojkovýho, tak žádný čmárance, čárance ani vyrytince moc nevidíte. Ten dvojkový teďko proti tomu vypadá poměrně jako dost, pouze jako dost hračka a ne jako sběratelský kousek. A další věc, co se týče teďko figurek a týká se to designu, je to, že původní Megatron byl dost jakový zvířecí podoby, měl klepeta, obě dvě ty verze, takový obří drápy, celkově vypadal mimozemsky a jako zvíře, celou stavbou těla. Zatímco ten nový Megatron z pětky, ten jeho rytíř, tak ten vypadá nejenom už víc jako humanoid. Má prostě klasický dlaně, klasický prsty, i ten obličej vypadá už víc lidsky. Takže můžete vidět, jak ten design se postupně měnil v těch filmech a prostě v posledních dvou filmech se snažili, aby ty transformeři vypadali spíš více lidsky. Megatron samozřejmě jako Galvatron měl furt více ten mimozemský design, až teďko v posledním filmu ho trošku polišili, už nevypadá tak jako monstrum tolik. Takže to by byla moje vyčerpávající recenze na leader Megatrona z The Last Knight. Doufám, že jste si udělali o něj nějaký dobrý třeba názor, protože já jsem s ním opravdu spokojený. Ta figurka se mi líbí, vytknul jsem jí pár věcí, ale samozřejmě nikdy ta figurka nemůže být 100% pozitivní. Vždycky tam může člověk najít nějakou chybu. Nicméně aktuálně zatím asi jedno z nejlepších vyobrazení posledního Megatrona z posledního filmu.